co znamená chránit vlast, anebo ten pocit, že je nutno bránit Československo, je vlastně vyjadřeno tím způsobem, jak nejenom já, ale všichni ostatní se v té době jako chovali. Můj otec Alfred Jansky se narodil 31. května 1914 jako nejmladší ze tří dětí ředitele sladovny v Olomouci na Bělidlech. Vyšel obecnou školu, absolvoval reálné gymnázium, po kterém si ještě udělal abiturientský kurz u obchodní akademie. Nastoupil vojenskou službu v roce 1935 až 1937, kde absolvoval také důstojnickou školu a vyšel z něj jako podporučík. Nastoupil tehdy u firmy Sigma Lutin jako zahraniční korespondent. Už v květnu 1938 dostal povolávací rozkaz a se svojí čtvrtou baterií 107. dělostřeleckého pluku se přemístili na severní Moravu blízko Starého Města v oblasti Pevnůstek. Tam je bohužel zastihla zpráva o Mnichově a dostali současně rozkaz se přemístit do Letovic k hranicím, které už byly posunuty. Henleinovci útočili dál a táta se jako dobrovolník přihlásil s tou svojí baterií a ty Henleinovce se jim podařilo zatlačit. Demobilizoval, vrátil se zpět do zaměstnání, ale realita nastala. 1. září 1939, kdy byl otec spolu ostatními zatčen, provizorně převeden do Štěpánova u Olomouce a odtud transportován do prvního koncentračního tábora, bylo to Dachau. Tehdy ještě nemusel pracovat, byl vlastně čestný vězeň. Ta skupina těch zatčených byli vlastně rukojmí klidu v protektorátu. V Buchenwaldu se tátová situace po atentátu na Hitlera v mnichovském pivovaře velmi změnila. Už to nebyli čestní vězňové, museli velmi tvrdě pracovat. Táta vůbec řekl, že Buchenwald byl jeden z nejhorších koncentráků, nejtěžších koncentráků, kde si šáhl hodně na dno. Pracovali v kamenolomu, pracovali 6 dnů v týdnu, de facto od rána do večera s minimem stravy. Neustále v poklusu. A když se vraceli do tábora, tak každý vězeň musel mít ještě na ramenou jeden kámen, který tam musel donést. Proč jsi nešel po ukončení toho hrozného osvětlení do sanatoria? Proč jsi přihlásil k armádě? Já jsem mohl jít například do sanatoria Vyšné Hágy. Ja? A mohl jsem klidně tak sedět tam. A já jsem si ale volil druhou cestu a tu vojenskou. A předpokládám, že to bylo správné. Od počátku jsem řekl, to musím přežít. A zejména Osvětím, protože tam jsem se dostal 24. října. A 24. byl vždy šťastný den. Tak jsem řekl, z tohoto tábora se dostanu ven. Jsem se dostal tedy na Cvajlou ve Francii. Pak jsme 3 dny a noci jsme jeli v hydláku
do Osvětimi. Poprvé, že to je Osvětim, jsme zjistili tady před tou hlavní bránou. No, tak a tady už byl SS a tady vlevo, tam to přízemí, to bylo písárna a nahoře první poschodí byl bordel po německé vězně. Do Osvětimi jsem se dostal 24. října. Jsem tady byl od 42 do 45 leden. A ty jsi řekl sobě sám, dostanu se z toho. Jo, určitě. Protože 24 bylo naše šťastné číslo s Jamilkou. Víš? A na, to jsem si zjistil, že to bylo 24. Jedenáctý blok byl jako pověstný proto, že se dělali popravy na dvoře. Vy jste je normálně viděli, jo? Vy jste se na ně museli dívat? Ne, slyšeli. Popravy byly proto, že buď to byli partizáni, kteří chytli nebo podobně. Mm-hmm. A tady vpravo, to jsou takzvané krankenbau, čili nemocnice. Ale bylo to tak, že jakmile byli přeplněni, tak SS-ácké lékaři dělali normální selekci. A vy jste v zimě měli nějaké oblečení navíc, nebo pořád jste byli v jednom roztrhaným? Bylo takzvané letní a zimní. To zimní bylo trochu teplejší, ale nemoc. To dostal jednu a hotovo. I popravy se dělí tady na tom... Tady na tom dvoře. Ano, mezi 10. a 11. blokem. To byla takzvaný baukancelář. Byli inženýři, kteří normálně dělali plány na krematoria a podobně. Tady bylo 11 těch inženýrů, byli pověšeni vedle sebe najednou. To nás nechali stát venku a řekli tak, a teď bychom chtěli ty, kteří je znají. A ty chlapi mysleli, že nějak pomůžou a byli to ty, co my museli pověsit. Já jsem byl třeba v tom bloku první poschodí. A my jsme přes ty okna samozřejmě jsem neviděl. Jak se chovali ty vězni, kteří věděli, že už půjdou prostě na smrt? Když byl polední apel v neděli, tak se stoupil, jak si viděl tam, jo? A teď mezi řadama pošel SSák a když viděl někoho, tak napsal jenom to číslo. Ty se vyvolali a my jsme šli na oběd a oni šli do plynu. My věděli, že oni jdou plynu a oni taky věděli. Věděli to všichni. Sklep a přízemí a patro. V sklepě se dělali to poplynování těch sovětských vojáků. Vzpomněl bys si, ve kterým jsi byl tady z těch, to asi už ne, viď? Je tak. To možná víš na té šestce, že? Blok smrti. No. Vidíš? Ano. A takže ženy a muži tady byli dohromady, nebylo to nějak rozdělený? Tady se popovali i ženy, i muži. Vidíš, normálně palanty ve třech za sebou. Ale to nebylo po jednom, jo? Tam spali po dvou nebo po třech. Táta bydlel v bloku 6. Tady byl krátce. Only the short time. Just one week here. Immediately after coming from here from the concentration camp of Natzweiler, I came here. I got the number, yes, and I was here in about one week, not more. And then I was on the block 6.
stačilo, aby se dotkl toho dátu, byl spíč. A dělali to tak někteří, kteří už nechtěli žít? Někteří, kteří už nevydrželi. Tak. What can such cameras want from such a young gentleman like yourself? Yes. I've been 25 when the Gestapo caught me on the very first day of the World War. That means on the 1st of September 39. How did you know they were the Gestapo? I'm not quite sure. Ah. Yes. Good. The first escape we tried from Natzweiler, that was a concentration camp in France. Yes? V Natzweiler, to už táta byl nějakou dobu v těch koncentrácích zavřený, tak udělali tam skupinku osmi vězňů a rozhodli se, že utečou. Byla to taková mezinárodní skupinka. Dva Češi, dva Francouzi, tři Poláci a syn rakouského generála, který nesouhlasil s Hitlerem. A co potřebovali, aby utekli? Vůz velitele tábora a dvě německé uniformy. Ty obstaral jeden z nich, který pracoval v čistírně, a ten vůz připravil ten, který dělal automechanika. No a ještě jeden z nich pracoval ve skladu a mohl zajistit nějaké jídlo. Ale problém nastal v tom, že bylo jich osm, kteří útěk připravovali, ale jenom pět jich mohlo utéct. Dva, kteří měli na sobě uniformu. Samozřejmě byl to ten Rakušák, protože byl skoro tak vysoký, jako byl ten velitel tábora, a ten Francouz, který tu uniformu obstaral. Losovali a na tátu padl los, že zůstal. Okay. I wish you. I'm here with a group that I brought from London. I come here from time to time. Yes, but and I've lost the group. I wanted to see how the guides are, and I went from one group to the other. Yes. But as it was decided, I should lose them to jump into this young gentleman and say hello to him. So I'm really pleased. It's I lost nice those groups. Nice to see me young. Okay. Jednoho mlhavého dne se jim podařilo opustit tábor. Šlo to dobře, až na to, že tu třetí noc jeden z těch dvou Francouzů, Al-Sasani, začal přesvědčovat, že stejně to nemá smysl, že stejně chytnou a že teda ať se radši vzdají, ať se radši přihlásí, že to bude takhle lepší. Oni se dohodli, že toho Al-Sasana opustí. Ten zjistil, že je sám, šel k nejbližšímu sedlákovi, nabídl mu, že mu bude pomáhat, sedlák byl rád, přijal ho. Asi by tam dožil do konce války, jenomže byl to Francouz, líbili se mu ženy, takže začal chodit za manželkou toho sedláka. Sedlák na to přišel, udal ho, řekl, že tam pracuje nějaký Francouz, který nemá papíry, a tam odtud to šlo rychle potom do tábora, no a z tábora si pro Al-Sasana přijeli. Byl nasazen jako v trestním komandu, musel tvrdě pracovat a dostala pouze poloviční příděl jídla. Neuplynula dlouhá doba a vyhledala ty tři, kteří tam zůstali, a řekla, že buď mě budete dávat se svého přídělu, anebo vás udám. Nějakou dobu ty tři mu vlastně ze svého velmi skromného přídělu dávali trošku jídla, ale pak zjistili, že prostě když pracují a mají tak hrozně málo jídla, že se to vlastně nedá vydržet, že se jedná o jejich přežití. Táta měl nějakýho kamaráda na písárně, zašel za ním a řekl mu, hele, já prostě potřebuji, abys mě zařadil do nejbližšího transportu tady odtud pryč, já tady odtud prostě musím zmizet. Dostal informaci, že jede nějaký transport, ale řekl mu ten kamarád, no ale prostě nevím, kam jede, jo. A on říkal, je mi to úplně jedno. Nasedl do těch dobyčáků, jeli tři dny, tři noci a objevil se v tom nejhorším, co v tehdy bylo, objevil se v Osvětimi ve vyhlazovacím táboře. Co tady pro tebe bylo nejtěžší? Pamatuješ si, kdy jsi třeba řekl, že už nemůžeš? Vždy. Vždy jsem mohl, samozřejmě. Vždy jsi mohl. Tady jsi dělal jakou práci v Osvětimi? Cokoliv. Cokoliv. Ke konci jsem dělal hlavně výkopové práci. Já z těch se mi podařilo taky připravit si ten útěk. No, protože jste to dělali venku za tábor. Jo, no to se dělalo mnohem více dělalo mimo tábor než v táboře.
So is this the first time you've been back here? No, it's second. I think second. Yeah. Mm. And you are from? From Florida. Yes. He's a survivor? Yes. Where in Czechoslovakia? My mother is a survivor from Czechoslovakia. Okay, I see. Where? From where? From where? Svalbard. Svalbard. No, he went. It's now in Ukraine. She was in Birkenau. Yes. Mm-hmm. Yes. Your mom. My mother. Yes. I see. And what is the family name? Where did your mother die? My mother is alive. She survived in America now. In Florida. Really? Okay. Yes. That's better. So nice. What is the family name? Graus. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Lutzak. Mm-hmm. Okay. Very good to meet you. Mm-hmm. Very Thank good you. To meet you. Thank you. Hello. My wife. Hello. So. Okay. So. Very happy to see you. Good to see you. It is better to see us standing and healthy. Nice to see you. Okay. Yeah? I v Osvětimi začala táta budovat skupinku pěti vězňů, kteří začali připravovat útěk. Bylo to v roce 1944 a sice na podzim tato skupinka dostala za úkol kopat výkopy pro vodovodní potrubí, ale bylo to mimo ústřední tábor, takže oni se dostali mimo ten tábor a začali si tam budovat malý podzemní úkryt a pouze čekali na vhodnou příležitost. Ta se jim naskytla, protože kvůli americkým náletům museli totiž SSáci vypínat proud v plotu kolem tábora a oni se mohli přemístit do tohoto úkrytu. Bylo to kolem 10. ledna v roce 1945, kdy pár dnů tam přečkali, potom po osvobození tábora se vrátili ještě do Birkenau, protože tam hledali svoje známy a svoje příbuzný, no a potom se vydali cestou na Krakov. Look here. I've been in the first floor, the last window. Yes. First floor, last window. Yes. První patro, poslední okno. Yes. Mm-hmm. Yeah. Kolik vás bylo na tom? Pamatuješ si v tom pokoji, kolik vás bylo v té celé? 600 bylo na celém, tak asi 200 v jednom pokoji. Byl apelplac, tady se stává. Ráno a večer. V poledne jste tady nebyli. Jak dlouho jste museli stát, dokud se všichni nesečtou? A když to nesedělo, tak se stalo ještě jedno. Za to SSáci pocházeli tím. Političtí vězni nebyli separovaní, nebo ne? Ne, vůbec ne. To dřív zelení byli, ty se separovali sami. Zelení byli kriminálníci? To byli nošníci z povolání. A dělali vám nepříjemnosti? To víš, že ano. Dívej se, červený vinkl byl politický, zelený vinkl byli ty nošníci z povolání. Černý byl štítící separace, pak byl fialový, to byli ty Bibelforce, badatelé Bible. Taky ti pacifisté prostě. Růžový měli homosexuálové. Teploši. A jak vám ti zelení znepříjemňovali život? Oni vám vyhrožovali a chtěli vaše jídlo, nebo? Nevyhrožovali, bytí. Mm-hmm. Jak je pak vyhrožovat? A to číslo, teda, co máš na ruce, to si vlastně dostal až tady, v Osvětimi. Jo, to tady. Mm-hmm. To bylo hned z počátku. Mm-hmm. V té kanceláři? Ne, to bylo venku. Mm-hmm. Ja? Mm-hmm. To bylo to první, co potře. Tetované čísla byly pouze v Osvětimi. Mm-hmm. Jo. Nebyli nikdy ani v Dachau, ani v Buchenwaldu. To jsou ty hromady těch kartáčků na vlasy a podobně. Tehdy to působili, máš to byli takový hromady. A vy jste nějaký boty dostávali? Jakoby fasovali jste nějaký? Ne. Vůbec ne. Takže jsi měl starý nebo bosky si byl? Ne, to jsme dostali dřeváky. Dřeváky. A celý dřeva. Napadaly často myšlenky na útěk, ne? Ne. Kde pak? Ne. Bylo to těžký, viď? Bylo to těžký. Ty, co šli do toho, všichni zůstali vyset na něm.
Já nemyslím, že by se třeba dostala přes plot nebo takhle, ale jakoby ta myšlenka na útěk jako samotná, jo. O té si přemýšlel často. To víš, že ano. Na cvále nebyl první. Ale nějaký bytí nebo takový, to si tady nezažil? Že by si takový nějaký... To víš, že jsem zažil. Ale nechceš o tom už mluvit, viď? Ne. Thank you.